Ahoj, tady Kate z kanálu Lopus Scarlet a tohle video bude dva typy lodí při procházce a to bude milovník a nesnášeč. Tak jdem na to! Božičku, tady je to tak mega moc hrbolatý. Jsem jako pán kamenů. A už to mega moc píchá, bože. Dáme si závody. Ta se tady celá ušpiní vůbec, proč jsem se koupala? Postavíme si hrad. Tady je to naprosto hrozný, když z toho můžu spadnout. Mám tu čest poprvé si zkusit bungee jumping. Jupi! Bože, ta tráva je vyšší než Eiffelova věž. Přilákáme sem koníky tím, že řekneme, že je to seno. A můj bože, to je pes jako kůň. Pejsek. Vždyť to snad ani není možný. Domov. Já budu ještě na zahradě. No a tohle je konec videa.